Takže, tady jde o takovou hru. Navzájem si chceme přeměnit pití. Já chci dát svý pití do Kačiny skleničky a ona svý pití do mý skleničky. Říkám to dobře? Ne, ale to nevadí. Říkám to dobře, ne? To je jedno. A nebo je ta hra, jak kdo dřív vyflustne co nejvíc. No, tak trochu. Jo, takže hra, kdo dřív vyflustne co nejvíc pití ven. Au. Dobře. Jo? Takže počkej, to nemůže být tak blízko. To se poblejeme navzájem. To si poblejeme tak jako tak. Já myslím, že se poblejeme doopravdy. Já se to taky myslím. Takže kdo dřív víc pití, jo? Tak počkej. 3, 2, 1, teď. Jsi vítěz. Jdeme znova, počkej. To je luxování. Prosím, já jsem zaspala kameru. Ne. Je to normálně. A teď mi tam nejde vůbec vidět ty skleničky. Tak tam nemusím být vidět já. Takhle, dobrý. Pojď, prase! Takový parník. Párník. To neřeš. Nechtěla si říct šnorchel. Prosím, dokumentace. Ona si spletla párník se šnorchlem. Šnorchle? Šnorchlem. To je blbá. Jau. Jo, jsi blbá. A teď se drbu na tváře. Počkej, takže kdo víc pití ven? 3, nebo vlej dřív. 3, 2, 1. Máš to na sobě. Já to mám ve boku. Takže to tam dávat nebude. Moje oko. Já se k něčemu lepí. Protože je to po celý svět. Dála se. Kolik to má? Už to má 3 minuty. Tak jako promiň. A teďka 3 minuty prskání pití. Ne, pojď ty prase. Pojď já tam. Evo! Když ty si do mě strčil. No mrtě. Dala jsem ti pití před brčko, ale mrtě jsem do tebe strčila. Pití před brčkou. To tam dávat nemůžem. Musíme se naučit pracovat s myšlenama, aby jsme to mohli upravit, aby jsme vypadali jako totální kreteni. To budeme tak jako tak. Do soutěží v prskání pití.